Znáte jméno Walt Disney? Víte, kdo je Dumbo? Walt Disney byl králem pohádkové říše, ve které se narodil Mickey Mouse, kačer Donald, pes Pluto i slavná Sněhurka a 7 trpaslíků. A Dumbo, malé roztomilé slůně, je jedním z vyslanců, které Walt Disney poslal do celého světa ke všem, kdo mají rádi pohádky. A víte, proč je Dumbo smutný? A proč se mu všechna zvířátka v cirkuse smějí? Protože mu narostly strašně dlouhé uši, tak dlouhé, že se do nich celý zabalil jako do deky a když šel, tak si po nich šlapal. Ústřední půjčovna filmů vás zve na půvabnou kreslenou pohádku Walta Disneye Dumbo, kterou uvede v českém znění.